Chápete to? Chápete to? Já si můžu vzít už klidně. Jak je to i složitý jako, že... pro tebe popsat? Vidíš to? Pojďme. Prečekal, víš? Jakou to má cenu? Tak to nevím, kdyby si to dal poročit teda. Jo. Čau, já vás vítám u tohohle videa a vzhledem k tomu, že nedávno bylo mistrovství světa juniorů a já nevím, jak vy teda kluci, ale já jsem zažil mistrovství světa, když jsem odpovídal na otázky, které mně přišly jako z sci-fi, viz třeba, jak je možný, že tenhle ten kluk hraje NHL, ale teď je na mistrovství světa, co znamená, když vyhraješ tohle a jak se tam do... Takže zkrátka prostě typická konverzace mezi holkou a klukem. A já jsem chtěl už před tímhle s tím videem natočit video, kdy jeden z nás dvou si zkusí den toho druhého, ale napadlo mě, že nejdřív, než si jeden z nás dvou zkusí ten den toho druhého, tak si vyzkoušíme, jak moc dobře známe vlastně produkty a věci toho druhého a potom ten, který prohraje v tomhle tom videu, to pochopíte později, tak si vyzkouší den toho druhého se vším všudy a s veškerou parádou. O co dneska v tomhle tom videu půjde? Anička si připravila nějaký produkty a věci a já jsem si připravil nějaký produkty, věci, služby nebo zkrátka věci, které používají kluci. Služby? Ano. No, služby, jo. Pochopíš to později ve videu. Věř mi. A my budeme muset hádat, co to je, na co to je, nebo k čemu se to používá, kolik to stojí, a nebo jak toho dosáhnout, jak to získat. Zkrátka takhle, nebudu ti dál radit, jo, čičko. Dobře. Ten, kdo bude mít méně bodů, prohrál a bude si muset vyzkoušet den toho druhého se všem všude. První věc, kterou tady mám, je tohle z toho. Víš, co to je? Jo. Jo? To jsou... To jsou ty, na, když jdeš na trénink, no, tak si to dáš jako na nohy. Chrániče! To nejsou chrániče, vej. Oteplováky. No. Fakt? Tak tohle jako jsou oteplováky. Oteplováky na brusle. Ne, to nejsou oteplováky na brusle. Tak ale znáš to moc dobře. Mám ti to říct? Ne. No. Nevím. Suspenzor. To je, já jsem to chtěla zkusit jako třetí. A tak tohle to bych, prosím, tohle bych vyřadil ne, určitě. Ne, já ti to přísahám na svůj život, že dobře, jsem to chtěla zkusit. Ale nebudeme... Ale tam... říkala jsem si, ale suspenzor přece jakoby... Ne, tohle to je prostě suspenzor s podvazkama. A kolik to stojí, jo, teď chceš po mně. Cena bude... No. To bude drahý. To bude drahý, protože to je chrání. Jako vlastně jsem měla pravdu. No jako jasně, já tak nemůžu říct chránič. No, ale jako můžu. Já taky můžu říct malovátko. No, tak já nevím, 3000. No, dobrý tip. 2000. Mám tady druhou... Já tomu budu říkat věc. Mám tady druhou věc. A tohle mě fakt zajímá, jestli víš, co je. Takhle ti to řeknu. Měla by si vědět, měla co to je. Měla bych to vědět a já vím, co to je. Co to je? To je takový to na auto, hever. Pojďme. Dobře. Nečekal, viď? No. Dobře. A já no, to si máš myslím, že počet to... bodů, jako. No, já vím. Dobře. No, tak mám tady další věc. A tohle z toho, jestli nepoznáš. Tak? No. No, to je pohár. No, jasně. Vypadá jak ten z Harryho Pottera. Takže jediný pohár, co znám, tak je ten právě ten Stanley Cup. Ale jiný neznám. Ale taky to může být tenisový pohár. Může to být... Takže, fotbalový pohár, takže to hodím jenom na ten Stanley Cup. No, já jsem ho vybral schválně. Dobře ty. Takhle vypadá Stanley Cup, konečně to víš, jak to vypadá. To bych ale už třeba za týden zas nevěděla. Ne? Tak za týden vám to natočíme znova. Protože jako pro prostě pohár. Ty se bavíš o Stanley Cupu, ty se bavíš o Stanley Cupu jako prostě ne, pohár. Ne, tak jako... Prostě jako, pohár. Že není tam napsáno Stanley Cup, tady na tom to je... Prostě pohár. Liší se to tím, miláčku, kde to vyhraješ? Jak to vyhraješ? Jak to získáš? Okay. Super. V jaký lize? Jo. No, v jaký lize? Prostě pojď, miláčku, popíš prostě, jak se tohle dostaneš ke Stanley Cupu. Prostě musíš být v NHL. Ano. To znamená, že jenom je to americký tým. No, ne, i kanadský, že jo? Ano. Jeden, pojď mi, faním ti. A prostě všechny týmy mezi sebou hrajou, je to nejvyšší liga takhle tam, no. A když to vyhraješ jako tým, tak prostě získáš tohle. Dobře. Kontrolní otázka, rychlá, to úplně víš, to jsme se učili spolu. Co je playoff? Šup. To je posledních 8 týmů.
Ne, naopak, ty jsou ty první týmy. No jako posledních jako 8 utkání jako. Ne, není to 8. No jako mezi sebou těch týmů, já vím. Ale co dobře, si, no, vítězný týmy tak v základní části postupou. Ty vole, jo, pojď mi. Já jsem to řekla vlastně úplně špatně. Ale je to dobrý, je to dobrý. No a jak, kolik to stojí, jakou to má cenu? No to nevím. No tak zkus mi. To něco stojí? Zkus, jakou to má cenu? Teď to máš získat zadarmo, když to vyhraješ, ne? Jakou to má cenu? 200 tisíc. Já nevím. Tak třeba je to z nějakého jako kovu, jako zlato, stříbro. Tohle je zkušební otázka. Na kolik si vážíš Stanley Cupu? Já nevím, mládí. No na kolik si myslíš? Kolik si myslíš, že má hodnotu pro nás hokejisty ten pohár? Kolik si myslíš? Tak víš co, vemem to jinak. Kolik za to ti hokejisti dostanou, když to vyhrajou, ne? No. No, tak se myslím, tak na 200 tisíc dolarů za jeden zápas. Správná odpověď je nevyčíslitelná. Ježiš, každá věc má číslo. Co dostaneš k tomu, když vyhraješ ten pohár? Rychle. Co k tomu ještě dostaneš? To body. Víš? To, no, body. No, ti se berou za jízdu rychlou. Co k tomu dostaneš? No. Hodinky. To dost, ale dobře, ale ne. A to dostáváš kde? Na mistrovství světa. Vole, to je, chápete to, já si ji můžu vzít už klidně. Jo, tam můžeš. To je prostě hotový už, ty vole. No? Dobře. Ale ne Rolexky, ale Tudory. Ty si normálně máš plný počet bodů snad. Ty jsi nejchytřejší. Ale nevím, co dostaneš k tomu ještě. Libuščin prsten. Co? Libuščin jako prsten. Fakt? Ne, dostaneš prsten. Fakt jo? Dostaneš prsten se znakem toho týmu. Hustý. Ale to jsou fakt hezký prsteny. Tak to už má ale nějakou, něco stojí. Jo. Já nevím, kolik to stojí. A nikdo to neprodává. Říkám, nevyčíslitelná hodnota. Hustý. Nevyčíslitelná hodnota. Hustý. No, takže specialitka pro kluky, který... Tohle to je specialitka pro kluky ve věku. Poradím ti trošičku 11 až 15 let. A jsou ochotný za tuhle věc stropit obrovskou scénu. Jakože obrovskou scénu. Tak, co to je? To je něco z hry. To jsou nějaký herní žetony. Dobře, a teď zkus název. No, asi bylo něco, no. V-Bucksy. V životě neslyšela. Jsou V-Bucksy do Fortniteu, ale jako dobře. V-Bucksy do Fortniteu, a tak to vypadá. Jako ona je dobrá. Ty seš fakt do dobrá. Fortniteu. Teď hodím tě do normálu, jako když Fortnite je prostě na počítači hra. No, i na PlayStationu a co jako? Jo, jasně. To je jako animace z té hry. To není jako věc, na kterou si můžeš šáhnout. Já si myslím, že oni prodávají i takový žetonky, ale je to jako do Fortniteu. To jsou takový penízky prostě v té hře, za to si může kupovat skiny. Skiny. No, co je skin? Skinhead? Ne, skin. Skin? No co je skin? Nevím. No ale to můžeš, ty to můžeš vyredukovat, ty seš chytrá. Ne, skin. Co znamená třeba v angličtině skin? Kůže. No. A když si oblečení. Za, když si za to... To zbrojení, to no, výbavu jo, prostě. Tomu, prostě jako vizuál, třeba zbraně, že si koupíš skin na zbraně. To jsou velký věci, Miláčku, to můžeš pochopit, tak to nejpročí to vysvětlu hoši Fortniteovi. Tak jedem dál. No, tohle jsem zvědavý, jestli poznáš, co je. To je na brusli. No. Ta. Nečti. No to z toho nevyčtu nic. Nevím, co je tuk. Tohle. Jako fakt. Co tomu říká tuk? Jako holder. A to je taková tam věc ze spoda tý... ze spoda tý brusle, která ti drží ten nůž. A teď mi řekni, kolik si myslíš, že stojí dneska pro mě nejnovější brusle Bauer? Hele, vím, že ty brusličky jsou drahý. Takže brusličky, já bych řekla no. Já se omlouvám, promiň, já se omlouvám za ten kašel, sorry. Já bych řekla klidně 12 tisíc. Krát 2. 24. 27 tisíc to stojí, no, ty brusle. To je teda hodně. Ne, neskutečně. To je teda hodně. Nic, jdeme dál. A teď tady mám poslední, Miláčko, takový speciálik no pro tebe. Musíš uhodnout jenom jako, jestli víš, co to je, a vlastně to mi stačí. Víš, co je X-hamster, nebo zkrátka XNXX? Hamster. X-hamster? Jsem viděla nějaký logo něco někde. No. Ale nevím. Nevíš. Počkej, tak já zkusím. Tak no. X-hamster bude značka...
No. Značka hokejek. Ne. Já se teda jako snažím v tom najít nějaké jako symboliku, ale tady ten příklad je úplně mimo. Nevím. Je to prostě jako typická věc pro kluky. X-hamster. Nebo zkrátka XNXX. Velkým malým. Velkým. No, no to je jedno. XNXX. Nejdřív to je malý a pak je to velký. Jo. No, no od 13 třeba. Chceš indici? No. Většinou se to využívá, když třeba jako nemáš přítelkyni. Víš? Už mi to došlo. Nějaká pornostránka. Jo! Vládí! No Ježíš Maria, no tak jsme to zkusili. Ale je to dobře, že se na to nekoukáš, já to taky neznám. Ne. Já když jsem tohle video dělal, tak mi právě psali kluci, ať tě vyzkouším. A já jsem nejdřív, víš co jsem, já jsem nejdřív řekl, že to je právě jako značka kol. No. Značka kol, jo. Kol na jízdu. Ladičku. Jakoby výzda. Ladičku. Spojení, interakce. Tak teď já. Tak počkej, já můžu zhodnotit tvůj výkon? Můžeš. Zhodnotím si výkon. Hever mě úplně ozbrojil, Stanley Cup dobrý, suspenzor si nevěděla, V-Bucksy si překvapila. Holdry. Ale já nevěděla, co jsou ty V-Bucksy. Ale zase. Prostě i že jsi jako řekla, že to jsou žetony do hry. Je prostě dobrý. 8 z 10, protože nevíš, co je za... ty stránky, no nic dobrý, 8 z 10. Ještě. Ještě? Tak jo, ještě jedno, prosím, mám trošku potřebu rozvatřit, dělat věci, tak. Tak teď já. Tak. Tak jak začít? Já přemýšlím, protože já tady toho mám hodně a jsou věci, které jakoby spolu docela souvisejí. Pojďme. A začneme... tímhle. Můžeš to klidně možná vlastně otevřít. Ty to máš lehčí v tom, že no, jasně, no. Si na to můžeš ohmatat. Co si myslíš, že to je? Vložka. Ne. Náplast. Ne. Ale vypadá to jako vložka. Částečně to vlastně vložka je. To si dáváš do té kapsičky v kalhotkách, co máš? Tam máš zevnitř. Co? To že jo? Žádná kapsička. Je. Není. Nevím. Nevíš vůbec? Ne. Ani tě nenapadá, kam by se to mohlo dát? Ne. Přísahy. Přísám. Tohle je skvělá věc pro lidi, co se potí, jako já. Na oblečení si to nalepíš a ono to vstřebává pot. Aha. Abys neměl kruhy. A dobrý, a to nepoužívají kluci vůbec? Ale můžeš vlastně teoreticky, no, není to jako ženská věc. Představ si, no, je to jako, že to si nalepíš takhle pod podpaží, jo? Na sebe? No, nebo na to oblečení. Na to oblečení a tohle. Jo, ale má jako, že s vložkou jsi měl pravdu, mě mamka, když se byla mladší, tam lepila normálně vložku. Kolik to stojí? Celý ten pakl budu brát, že stojí 50 korun. Něco takového. Já jsem to kupoval někde z Číny. Já bych mohl být žena. Já jsem byl. Nic. Co jsem to řekl? Jakoby na internetu. Dál. Tohle. Tohle, ne, já tam to čtu. To nevadí. Nevadí, jo. Tak to moc nečti. Ale prostě, víš co, to je jako, co děláš? To je prostě na vás asi nejvíc jako v prdeli. Že vy máte 170 různých likvidních věcí. Tekutin. A je to na něco jiného a na obličeji máš prostě očinnost a tohle je ale jakoby taková věc, která je... Řekl bych, že to bude navlhčení pokožky. Kdy? Před nánosem make-upu. To máme hrozný, viď? Jak jakoby před, po, no, mezi no, toto, no, večer, no, ráno. No. Ne, ale no. Je to věc, která si jakoby... Jako míříš správně, ale... Jak je to i složitý jako, že... pro tebe popsat, vidíš to? Jakoby tahle ta věc nemůže mít jinou podobu. Tenhle produkt. Že to nemůže být... to mít jinou značku, ale nemůže to mít jinou podobu. Jako ta tuba nebo ta tekutina? Ta tekutina. Vlastně vždycky to je jako vlastně jakoby spray. Spray. Vůbec mi nepomohla. Ne? Ne. Tak tohle je setting spray. Tak tohle je setting spray. To je setting spray. Ano. Na?
No na obličej. Tak jsem to řekl? Ne před, po. Jo, že ti to, po, jako ty se namaluješ a ještě si to zastříkáš? Jo, jako aby ti to drželo setting, spray. Hey. Ale já to třeba nepoužívám, já jsem to používá park. A proč to tady máme? Protože jsem si to koupila. No. Stálo to určitou částku peněz. No. Stálo to 899. Neřeknu ti přesně, ale seš blízko. Dobře. Podle mě 900 tisíc, něco tak, 800. Takže tak. Zatím mám jakoby nula. No zatím jako... Jenom cenu jsem uhod. Jo, jo, ceny dáváš dobře. Tak počkej, holčičko. Tady něco chybí. Mhm. A proč to tam není? Abych tě zmátla. Takže ty podvádíš. Nepodvádím, ale ty na to můžeš šahat. Vůbec tě nenapadá? Jenom, že ty chodíš na ty depilační nějaký ty procedury píčovinovský, vej. To nebude ono. Na jaký procedury? Jak ti to prostě vyškubává tím laserem ty chlupy? Ty si myslíš, že to na chlupy? Hladí. No myslel jsem si. On, off, low. Právě, že tam z toho nevyčteš, no jenom flawless. Tady se něco, nevím, vůbec, absolutně nevím. Fakt ne? Vůbec nevím, co to může být. Vůbec? Připomíná mi to, jakoby prostě... Vibrátor, no. Brutální ale, brutální se zásekem. Tohle je velký vibrátor? Aničko, proč se vždycky dostaneme do těchto konverzací? Nevím, Vádi, ty jsi to začal. Je to ta, jakoby... Ne, a to je, ale všimni si, že to je u všeho. To je jakoby elektrická pemza. Koho? Pemza. A tady je taková věc a brousí to patičky. Jaj, a to by mohlo dojít. No právě, já myslím, že ti to dojde. Dojít. Tak dobrý, jo. A za kolik? 1200. 800. OK. Je to good, je to fakt dobrý tady toto. Tak a dám ti teď tyto dvě věci. Můžeš se je otevřít. Tak už víme. Ono je to úplně za to. Ah, proč to tak okay. Smrdí? To je gel lak. Správně. Dobře já. Dobře ty, a kolik a cenu? 150, 250. CCA, hustý, hustý. Tak další věc, co to je? Může to vytáhnout? Ne, to zničíš. Proč tam jsou? To bude nějaký ťupač zase, třeba na oční víčko. Ne. Nevíš? Ne. No, proto jsem ti to dala teď, protože to je na nechty. A na co? Na ombre. Jdem. Něco dalšího supravýho? No, tak to vím. Jo, aha. Ah, to je baňka na liposukci. Ježíš tu, ne, takovou tu nemoc ženskou. Já sradu. To byl humor. To je na tu celulitídu. Baňka na celulitídu. No. Cena. Cena. Nevyčíslitelná. Nevím, 500. Pojď mi, pojď mi. Dobře. Kolik stojí roční permanentka do fitka? Ládí. 8000, takže no, roční. No. Za půl roku si myslím, že jsi... O, dobře, rok. Dejme tomu... 2000 bych do toho dal. Max, skoro úplně v porovnání přesně. S tou permanentkou, jako. Ale tohle nemůže přesně. Fungovat přece. Nevím, já jsem to zatím tolikrát nepoužívala. Ale máme to. No jasně, tohle už jsou ty věci, no. To je ono. To je prostě ono, no. A tohle je těžký, protože se to nedá koupit zatím v Česku. Ti poradím. No. Poradím ti, že to ale je... Ale to má nějakou takový nějaký divný ten. Poradím ti, že to je z Ameriky. Mentolovej. Takže to bude fungovat... To je něco pod oči. Tak to ryb, kdyby ses to dal pod oči teda. Jo. Co to je? Tohle jsou nálepky
Dáš si to na břicho a měla by ti odejít menstruační bolest. Jako oni vás hodně okrádají. Jako ženy, vy jste hodně okrádaný. Jako. Vám fakt stačí říct jako málo, abyste tomu věřili. Tohle. To je prosím tě čistítko, ne. To je prostě normálně odstřížek z igeliťáku. Ne. Co to je? To používáš to každý den? Já to nepoužívám za stolik a poradím ti, používám to, když jdu třeba na akci. Na švestule. Ne. A chtěla jsem ti to tu dát, ale to bys poznal. Nevím. Nevíš? Ne. Tohle je papírek. To jsem poznal jediný asi, no. Na vstřebávání jakoby lesku, ať se neleskneš. Co? No? Tak si dej pudr, ne? Vidíš? A to je ten lesk. No, ale když si dáš moc pudru, tak seš takový jako kejky, tak seš prostě... Koho? Kejky, takový jako, už seš takový jako... Prostě jde to vidět, že máš velkou vrstvu okay. pudru, takže tady se takhle přeťupláš. No, ty to budeš mega potřebovat. A ono ti to... Zbaví tě to prostě jako, že lesku. To. Leskochytač. Koukej. No a co teď jsem se řečí? No teď nejseš lesklej. Aha. Tak to mě zajímá, jestli to vidíte v tom záběru. Napište mi, jestli jsem prostě teď úplně nelesklej. Můžu odevřít? Můžeš. To poznám. Můžeš. Tyhle ty věci já poznám. Tak asi ani hovno. Já ke všemu čuchám, protože... Ani se furt čuchám a myslím si, že bych to pak mohl vydedukovat, kde to má. Nech toho. Ne, nech toho. Tohle nemá zápuch. To bude něco jako make-up. Primer. Že to je první věc, co si dáváš v rámci make-upu. Jakože podklad pod make-up to je. Cena. 200. Jo. Já mám dobrý ty vodáry na ty ceny, co? Tohle jsem ti ještě nedala. 4-5 věcí, 6 věcí. No řasenka? Ne. Obočovka? Teoreticky, to je, to ale... To bude gel na obočí. No jako ne, primárně ne, ale já to na obočí používám. Jo. Ale je to uhlazovátko vlasů. Tímhle si učešeš vlasy? Takhle, vlasy? Takhle. Počkej. Jo. Já tam teď nevidím na sebe, ale je to jako, je to jako lak. Kolik mám bodů? No jako, já bych ti dala prostě třeba tak 6,5. Protože věděl jsi docela ceny. Já bych ceny, si dal míň, jako, já jsem... Ale něco jako... si věděl zase, víš, vůbec. Měl z toho hodně. Takže v dalším videu si vyzkouším žít 24 hodin. Jako moje holka. Ježíš, na to se tak těším. No, já ne. Na to se tak těším. Víš, to je prostě. Až si budeš ranní muset... skincare, snídaně, ano. Odpolední, koukat dopolední. Koukat na stejný youtubery, co koukám. Nálada, stejný storíčka budu muset dávat, jak ty stejný jídlo, stejný trénink. Jo. Zase nálada. Ježíš, to bude. A večerní skincare. Uvařit mi mozzarelky mi udělat. Tak. Jo. Dejte mi tady odběr, dejte like na tohle video, pokud se vám to líbilo. V dalším videu víte, co vás může čekat, takže znova opakuju, dejte mi tady odběr, budu za to moc rád. A vidíme se společně zase u dalšího videa. Mějte se hezky a čau.